Takže čus, já vás vítám u dalšího videa a ukážem si dneska, jak překládat hry na počítač. Takže většina her, které jsou známější a prostě to tak už na ně jsou buď češtiny a na které zatím nejsou, tak se dají sehnat programy pro editování textu v těch hrách, ale na některé hry prostě ty editační programy nejsou, ještě nikdo je neudělal prostě a není to tak jednoduché udělat takový program. Člověk už musí mít nějaké základy v programování a umět sex editorem a takhle. Takže co bude zapotřebí? Já vám ukážu překládání hry na hře Ace of Spades. To je taková ta Minecraft střílečka, co teďka se hraje. A tam je to potřeba překládat pomocí Hex Editoru. Takže Hex Editor používám tenhle, jmenuje se to Hex Workshop. Na internetu je ke stažení snad free verze, já mám plnou. A to program vypadá takhle. Ale teďka se zavřeme. Takže otevřeme si adresář se hrou. Ten je tady. Ace of Spades. A tady to není, takže počkat, kde to bylo? Na C-čku, tady. Ace of Spades, tady. Takže tady máme nainstalovanou hru, tady jsou vlastně soubory herní. A tady si přečteme, co jsou tady za složky a vidíme tady složku jazyků, takže složku si otevřeme a máme tady nějakou zálohu. Takhle ještě. Takže tady vidíme, já tady mám nahozen loga od PowerIsa, ale to zase nevšimněte vůbec. Tady nám jde o názvy těch souborů, tady napsané AOS, LANG, BR, PT. A tady jsou dále, takhle to je dále AOS, LANG zase, DE, takže to je německy, EN je anglicky, S je španěl, asi francouzsky, italsky a něco. Brazilsky asi, nevím, to je jedno. Takže my budeme chtít asi editovat anglickou verzi hry. Takže si ukážem, jak to zeditujeme. Takže jako první, jako další věc si spustíme samotnou hru. Tady dám takhle na plochu. Spustíme si hru, aby jsme věděli, který text chceme překládat. Takže dám si Team Deathmatch, nebo jak se to čte. A už to mám tady česky, ale nevadí. Čekám, až nám to načte. Ono asi teďka je trošku rozhozené okno, bude to tam vidět asi na levo ten obraz. A tady už to je česky dole. Tady jde vidět dole, tady nemůžu ukázat myší. Vlastně zvol do hry, bla bla bla. Takže, ukážu rychle jenom, že teďka by se mi zrovna hodilo, kdyby mě někdo třeba zabil. No. Zabil mě někdo? Poprvé co hraju hru a chci, aby mě někdo zabil. A se tady rozeběhnu a snad mě někdo killne. No hra se asi bude lagovat, protože to, no zabij mě, dělej. Zabij mě. Pacem, no zabij mě, dobré. Tak tady jsem vám chtěl ukázat znovu zrozen, tady je jo, v originálu je snad vložte minci anglicky napsané. A já jsem to přepsal na znovu zrozen, takže teďka si budeme chtít změnit třeba to znovu zrozen, jo. Takže vypneme si hru. Tak, to najde na internet, ale to zavřeme. Otevřeme si zase tohle a tady se najdeme vlastně soubor s jazykem angličtiny. Tak, dáme si. Klikneme si pravým tlačítkem na myši a dáme si Hex Edit with Hex Editor Workshop. Čekáme si, než to načte. Tak tady vidíme prostě kliky háky, jo, tady už jsou zrovna nějaký texty. A aby jsme ten text nehledali, prostě aby jsme to nemuseli takhle rulovat, tak si dáme Edit, Find. A tady si dáme text string, to znamená vlastně, že nám to bude hledat text. Tady bychom hledali vlastně hexové ty
jak bych to nazval. No prostě mezi těma offsetama bychom hledali. Takže dáme si text string, to nám bude vyhledávat jenom texty a napíšeme si znovu zrozen. Dáme si to hledat. Tak, teďka nám to je našlo. A v hex editoru musíte dávat pozor na to, že vlastně délka toho českého textu nebo toho textu, který chcete zaměnit, je většinou musí být stejně dlouhá jako původní ten text, nebo může být kratší, ale nesmí překračovat prostě ani o jeden symbol víc než originální text. Takže tady mám znovu zrozen, tak já zkusím napsat třeba vožminci, jestli se to vyjde. Vlož minci. Tak, zbylo nám jedno písmeno, takže si ho vlastně, čím to uděláme, jo, tady si dáme, tady vlastně vidíte, tady mám vybraný to i, kominci. A tady máme ukázané čísla, vlastně to číslo, které spadá pod to písmeno. Takže si dáme, chceme si to N vlastně smazat, takže si tady dáme, to je to 4E, to znamená to N, a my tady ho přepíšeme za 0,0, takže nám to udělá takovouhle tečku, že to se ve hře vlastně nezobrazí, to poslední písmeno, které jsme měli navíc. Tak, teďka si to uložíme. Tak. A zase si pustíme hru. Mělo by to fungovat. Takže zase budeme někoho vyhledávat, aby nás zavěl. Snad to bude rychle. Bych nezdržoval. Už tak to stříhat. Tady. Takže, hele, tam bylo něco zeleného. Jo, pojď sem. Upozorníme na sebe. Zabij mě. Jakože... No. Super. Je tady někdo vůbec... Jo, zabij mě. No, to mě někdo zabij. No, seká se mi to, ale... Jo, vidíte, je tady napsané už vlož minci. Takže takhle se mění texty. Ve většině hrách se to tak dělá. Takže pokud budete chtít v nějaké hře editovat text, tak prostě... Hlavní je si otevřít adresář s tou hrou, složku, kde je nainstalovaná hra, a tam hledat, tam budou být prostě... anglicky napsané prostě názvy těch složek z jazyky, a tam vlastně přes hex editor, většinou to jde přes hex editor, pokud ten soubor není nějak dál zašifrovaný, tak by to mělo jít takhle přes hexač. Určitě někdy za nějaký čas uploadnu další video, kde budou třeba ty zašifrované herní texty a ty budeme třeba dešifrovat a budeme je zaměňovat. Takže to je snad všechno, doufám, že vám tohle video pomohlo. Pokud chcete být v obraze o novinkách, co se budou dít na tomhle kanálu, tak si dejte určitě odběr. A pokud se vám tohle video líbilo, tak za like budu jedině rád. A když tak, pište do komentářů, co byste chtěli jako další videa a tak dále. Tak já vám děkuju a mějte se zatím, čau.